Milí přátelé, výstava Energie a civilizace je tady na Kampě instalovaná právě od dnešního dne, tedy od 5. května. Na velmi poutavých fotkách nabízí téma udržitelné budoucnosti, které navazuje zároveň na předchozí unikátní výstavu s názvem Voda a civilizace z produkce společnosti Medialog. Expozice řeší způsoby a využívání energie v historických, společenských, politických, ale také technických souvislostech a nastiňuje jejich možné dopady nejenom na naši, ale také na budoucí generace. Výstava je umístěná na 23 oboustranných velkoformátových výstavních panelech, které jsou v noci nasvícené. To znamená, že je přístupná vlastně 24 hodin a to 7 dní v týdnu. Tím, že je pod širým nebem, tak vlastně není problém si ji prohlédnout v kteroukoliv denní dobu. Každý, kdo si ji prohlédne a kdo se nechá vtáhnout do toho příběhu energie a propojení s civilizací, se určitě rád zamyslí nad tím, jakým způsobem energii využíváme a jak naše chování a postoje mohou ovlivnit budoucnost. Pořadatelem výstavy Energie a civilizace je hlavní město Praha a společnost Medialog. Výstava se koná pod záštitou Ministerstva průmyslu a obchodu. Záštitu nad ní převzal také primátor hlavního města Prahy Zdeněk Hřib, náměstek primátora pro oblast životního prostředí Petr Hlubuček a radní hlavního města Prahy pro oblast majetku Jan Chabr. Velké poděkování patří rovněž společnostem, bez jejichž pomoci by výstava nebyla realizovatelná. Hlavním generálním partnerem je skupina ČES, hlavními partnery potom Česká spořitelna a ČEPS a dalšími partnery společnosti ČEPRO, hlavní město Praha, Certikon, ČVUT CIRK a ČVUT samostatně jako instituce, Institut Equilibrium a společnost CIUR. Producentkou výstavy je paní Olga Menclová-Kelimanová ze společnosti Medialog. A já ji poprosím, aby vás osobně na tuto výstavu pozvala. Krásný dobrý den všem. Já vás moc zdravím tady odtud z Kampy z Prahy po 2 letech a jsem moc ráda, že se podařilo již v druhou pořadí tady výstavu vlastně instalovat, připravit, protože ta doba byla extrémně složitá pro nás, pro všechny. A já jenom pevně doufám, že výstava Energie a civilizace pro vás bude příjemným zpestřením po tom těžkém roce, který doufám, že už je snad u konce a že si ji užijete. Že vás bude nejenom bavit, ale že vám vlastně přinese i spoustu nových informací a že vám ukáže, jakým způsobem se zachází se zdroji, s energií a jak moc je to důležité pro naši budoucnost. Výstava tady bude po dobu 2 měsíců až do konce června a budete se ji moc prohlídnout zdarma, dokonce i v noci díky speciálnímu solárnímu nasvícení, tak věřím, že se vám bude líbit a že vám něco přinese. Říká Olga Menclová, děkujeme. Dalším hostem, který vás přišel pozdravit, je ministr obchodu a místopředseda vlády, pan Karel Havlíček. Dobrý den, dovolte, abych poblahopřál paní Menclové a všem aktérům k této úžasné výstavě. Jsme v době, která je zcela zásadní ve smyslu energetiky, protože následujících 20 let dojde k obrovské přeměně v rámci České republiky, a nejen v rámci České republiky, ale v rámci Evropy. A přecházíme od uhlí k novým zdrojům, dekarbonizujeme, bude nás čekat obrovská investice do přeměny českého teplárenství, což je vůbec asi největší akce české energetiky v následujících 10 letech. Investujeme nebývalé zdroje do obnovitelných zdrojů, investujeme do nových jaderných bloků a diskutujeme velmi i nejnovější technologie na bázi vodíku a podobně. Prostě jednoduše česká energetika projde zcela zásadní změnou, která nemá v historii obdoby, bude nás to stát obrovské úsilí, bude nás to stát velké zdroje a toto jsem přesvědčen může napomoci k tomu, aby běžná veřejnost začala vnímat to, co vlastně nás čeká, ale současně je to jakýsi exkurs do historie. Takže ještě jednou obrovské poděkování všem těm, kteří u tohoto projektu stáli a jsem moc rád, že jsme mohli alespoň část
částečně v tomto rovněž pomoci. Říká ministr průmyslu a obchodu, místopředseda vlády Karel Havlíček, děkujeme. Teď si dovolím pozvat k mikrofonu náměstka primátora hlavního města Prahy pro oblast životního prostředí, pana Petra Hlubučka. Taky mě dovolte, abych vás pozval na tuto krásnou výstavu, která je zde na jednom z nejkrásnějších míst v Praze, a to na Kampě. Výstava se jmenuje Energie a civilizace. Podoba zdrojů energie v minulosti, v historii byla různá. Teď stojíme opětovně jako civilizace na křižovatce, energetické křižovatce. Tak jako byla doba uhelná, doba páry, tak teď vstupujeme do nové doby, a to je doba zelené energie. Já můžu slavnostně prohlásit, že Praha se k tomu postavila čelem a my v Praze v současné době jsme dofinalizovali klimatický plán města. Je to plán, který nejenom by měl přispět k ochraně klimatu, ale také zásadně k restrukturalizaci našeho hospodářství, které teď po době jako po covidové opravdu potřebuje ve vzpruhu. Já budu rád, pokud samozřejmě Praha bude takovým vzorem i pro další samosprávy města, ale i případně státy s tímto naším klimaplánem. Chtěl bych poděkovat Olze Menclové a jejím produkčnímu týmu za tuto výstavu, protože v této nelehké době připravit takto skvělou, krásnou výstavu opravdu nebylo jednoduché. A chtěl bych samozřejmě popřát všem, zároveň vás pozvat sem, popřát, aby jste na těch panelech našli odpovědi na otázky z minulosti, ale i na otázky, které vás trápí vzhledem k naší budoucnosti, která nás čeká. Děkuji. Říká Petr Hlubuček, náměstek primátora hlavního města Prahy pro oblast životního prostředí. Teď si pozvu k mikrofonu radního hlavního města Prahy pro oblast majetku, pana Jana Chabra. Dobrý den, já bych vás chtěl také uvítat a pozvat na tuto úžasnou výstavu, která vlastně zachycuje vývoj civilizace, energie, která byla motorem vlastně rozvoje společnosti, rozvoje vlastně lidského konání, a nyní jsme vlastně svědky přerodu energetiky, tak jak jsme ji znali doposud, energetiky fosilní a její transformace do té energetiky bezemisní. My sami k tomu jdeme v Praze naproti. Za poslední rok a půl jsme vlastně připravili 3 hmatatelné projekty, právě které se odehrávají na poli oblasti majetku. Všichni jsme jistě zaznamenali příchod elektromobility. Ty elektromobily se budou muset někde nabíjet, právě proto v synergii obnovy sítě veřejného osvětlení měníme i kabely veřejného osvětlení tak, aby nabíječky mohly být umisťovány pouze i na lampách. To znamená, lampy veřejného osvětlení nebudou pouze svítět, ale budete si na nich moci v budoucnu dobít i své vozidla. Přistupujeme ke vzniku energetických společenství a lokálních distribučních soustav, tedy výroby a automatické konzumace té čisté energie vyrobené přímo na městských objektech. Třetím projektem, který je opět spjatý s tím veřejným osvětlením, jsou nová světla, která už můžete začít potkávat v pražských parcích, která reagují na pohyb, a přes noc, když se tam nepohybují návštěvníci, mají poměrně nízkou intenzitu spotřebu, šetříme tím i vizuální smog ve městě. Já doufám, že si všichni tuto výstavu užijete. Moc děkuji producentům a jejich tvůrcům za její přípravu. Myslím, že odvedli obrovský kus práce, a na závěr mi dovolte citát mého oblíbeného autora Václava Smila. Energie je jediná univerzální měna, jejíž jednotlivé formy se mohou navzájem proměňovat tak, aby mohly hvězdy svítit, planety rotovat, rostliny růst a civilizace se vyvíjet. Děkuji vám a přeji vám krásnou výstavu. Říká Jan Chabr, radní hlavního města Prahy pro oblast majetku. Teď si dovolím požádat místopředsedu představenstva společnosti ČES akciové společnosti, pana Pavla Sirányho. Tak skupina ČES je hrdým partnerem výstavy Energie a civilizace, protože vnímá svůj závazek pro to, aby Česká republika tu energetickou revoluci, na jejíž prahu dneska stojíme, zvládla. Energie a civilizace jdou ruku v ruce už mnoho let, v podstatě od samého počátku. Každá civilizace potřebovala hodně energie pro svůj rozvoj.
Zažili jsme velkou revoluci průmyslovou a teď právě před námi revoluce klimatická, která si klade za cíl zajistit velké množství energie pro společnost, tentokrát však s minimálními dopady na životní prostředí. Tou dobrou zprávou je, že řada technologií, které proto potřebujeme, už dneska máme k dispozici. Obnovitelné zdroje, fotovoltaické elektrárny urazily ohromný kus cesty, dneska stojí desetinu toho, co ještě před pár lety. Takže máme dobře našlápnuto a skupina ČES a její odborníci vlastně pracují každý den na tom, aby Česká republika tuhle tu revoluci zvládla. Nicméně důležitá je její osvěta a proto jsme rádi, že je tady výstava Energie a civilizace a tímto bych vás na ní rád pozval jménem skupiny ČES. Děkuji. My děkujeme vám, to byl pan Pavel Serány, místopředseda představenstva společnosti ČES. Teď si dovolím pozvat předsedu představenstva České spořitelny a předsedu České bankovní asociace, pana Tomáše Salomona. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já bych si velmi stručně, ale co nejupřímněji, dovolil pozvat na tuhle fantastickou výstavu Energie a civilizace co nejširší veřejnost. Já si myslím, že teď zrovna žijeme v době, kdy potřebujeme všichni co možná nejvíc energie a pokud možno pozitivní energie. A ta výstava fantastickým způsobem nasvěcuje význam energie pro zachování a budoucnost nejenom naší civilizace, ale všech dalších budoucích a hlavně na tom historickém kontextu předchozích civilizací nás vlastně i varuje. Takže já bych si moc přál, aby tady ten kontext zachytila co nejširší veřejnost a my jsme hrdým hlavním partnerem jako Česká spořitelna právě tady této výstavy proto, že věříme, že můžeme nejenom my, ale každý z nás jednotlivě dodat pozitivní energii do dalších let naší společné civilizace a společnosti v České republice. Díky, těším se na návštěvu. Říká Tomáš Salomon, předseda představenstva České spořitelny. Teď se dovolím pozvat generálního ředitele a předsedu představenstva akciové společnosti ČEPS, pana Martina Durčáka. Dobrý den, dámy a pánové. Je velkou ctí pro společnost ČEPS být tady dneska na kampě s váma a mít aspoň trošičku možnost popularizovat nauku, popularizovat energetiku. Energie je základ života na této zemi. A pro nás je důležité, pro ČEPS, jako pro ty, kteří vedou energii, ale zároveň jsou odpovědní za soustavu v České republice, za řízení soustavy, za řízení vztahu, energetických vztahů mezi Českou republikou a sousedními státy, tak je pro nás důležité opravdu to poznání a umožnit lidem, umožnit dětem podívat se touto populární metodou na celý komplex energetiky, podívat se na to, jak je to složité a uvědomit si, to, co bychom si měli uvědomit všichni, a to znamená nehazardovat s tím, co tady bylo vytvořeno v minulosti, úspěšně to rozvíjet a zároveň být pokorní k tomu, jakým způsobem se energie, jak se s ní zachovává a jakým způsobem s energií pracujeme. Trvalo to opravdu dlouhé století, než jsme se dopracovali až k tomu, co dneska máme. Je dobře, že to máme, tento energetický blahobyt, a musíme opatrně s energií zacházet tak, aby zůstala i pro další generace, a k tomu má sloužit tato dnešní výstava, která má opravdu umožnit pochopit tu celou komplexnost toho, co je dneska představováno. Děkuju a zvu všechny na tuto krásnou výstavu. Děkuju. Říká Martin Durčák, generální ředitel a předseda představenstva společnosti ČEPS. Teď pozvu generálního ředitele a předsedu představenstva společnosti ČEPRO Jana Duspěvu. Dobrý den, dovolte i mě jako zástupce energetiky v dopravě pozvat na vás na tuto návštěvu této krásné výstavy. Doprava a energie v dopravě nemůžeme chápat jenom jako přepravu zboží, surovin a materiálu, jako tepnu našeho rozvoje, ale i jako součást osobní svobody, protože doprava pro každého z nás znamená velký prvek svobody. Aktuálně si možná uvědomujeme, že ho částečně COVID sebral. A před celou energetikou a také před energií v dopravě je velká výzva přechodu k OZE a přechodu k novým zdrojům. A já věřím, že tato výstava pomůže svým dílem k tomu, abychom tento přechod zvládli efektivně. Hezký zážitek.
Děkuji i vám. Tak to byl Jan Duspěva, generální ředitel a předseda představenstva společnosti ČEPRO. Teď bych pozvala k mikrofonu vědeckého ředitele Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky ČVUT a místopředsedu Rady vlády pro vědu, výzkum a inovace pana Vladimíra Maříka. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Jsem velice rád, že se podařilo takovouto výstavu uskutečnit. Ta výstava ukazuje, že energetika je problémem velmi komplexním a že je potřeba na ní nahlížet z mnoha pohledů, ale také ukazuje na to, že problematika energetiky se stává problematikou nejen energetiků, ale celé společnosti. Hovořilo se tady o transformaci, kterou bude muset energetika v příštích 20 letech projít. A já bych chtěl upozornit na to, že čím dál tím více energetika se propojuje a srůstá s informatikou. Totiž energie a informace jsou entity, které spolu velmi souvisí a již dnes například úložiště dat spotřebovávají velké procento energie. Jenom dolování bitcoinů spotřebuje víc energie, než Česká republika ve světě, tedy než Česká republika je schopna vyrobit. Ale na druhé straně bez informatiky nezměníme centralizované řízení na distribuovanou soustavu malých jednotek, smart gridů, komunitní energie, prostě těch malých výrobců, malých spotřebitelů, kteří budou muset být zapojeni do celé soustavy. Proto vidíme v informatice a spojení s informatiky s energetikou velkou budoucnost. A já bych chtěl pogratulovat hlavnímu autorovi panu profesoru Bártovi a poděkovat za to, že nás jako ČVUT přizval a umožnil nám prezentovat některé myšlenky o tom, jak se energetika a společnost budou v budoucnu vyvíjet. Děkuji za pozornost. Říká Vladimír Mařík, vědecký ředitel Českého institutu informatiky, robotiky a kybernetiky ČVUT. Teď je pozvu k mikrofonu generálního ředitele povodí Vltavy a předsedu Svazu vodního hospodářství Petra Kubalu. Dobré odpoledne všem. Jsem velmi rád, že se mohu zúčastnit pozvání veřejnosti na výstavu Energie a civilizace zde v Praze na Kampě. Rád bych připomenul, že před 2 lety, konkrétně 2. května 2019, tady byla otevřena výstava Voda a civilizace. Zmiňuji to z toho důvodu, že obě dvě tyto výstavy mají spolu mnoho společného a v podstatě na sebe navazují. Stejně tak jako voda je nenahraditelná pro život, zejména pro život člověka, tak energie, elektrická energie je neodmyslitelnou součástí našich každodenních životů. A s ohledem na to, že zůstanuli u nás v České republice, žijeme ve vodním blahobytu a vůbec v blahobytu, tak si vůbec nedokážeme představit, že by vody či energie jsme měli nedostatek. Na výstavě, když přijdete, uvidíte energii ve všech jejich podobách. A myslím si, že v současné době, jak tady zaznělo v rámci pozvání od mých kolegů, tak je velmi úzké spojení mezi způsobem získávání jednotlivých druhů energie a ochranou životního prostředí. Je to aktuální téma a myslím si, že to, že se nyní ubíráme jako celá naše civilizace podporou obnovitelných zdrojů, tak je jediná a správná cesta. Když na výstavu přijdete, projdete si ji, tak se možná zamyslíte nad mnoha věcmi, které vám připadají zcela samozřejmé a logické a zjistíte, že tomu tak úplně není. A uvědomíte si, že energie, třeba elektrická energie, tak není jenom pro naše každodenní pohodlí života, ale je to zejména důležité pro celý rozvoj a pokrok celé naší společnosti. Některé věci uvidíte i přímo na místě, a to je, kdo přijde v noci nebo ve večerních hodinách, tak celá výstava je nasvícena pomocí solárních panelů. Takže neváhejte, určitě přijďte a nebudete litovat. Chtěl bych poděkovat společnosti Medialog, Olze Menclové, Janě Zedníkové a kurátorovi výstavy panu profesoru Bártovi i dalším autorům jednotlivých panelů za opravdu perfektně odvedenou práci. Děkuji vám. Posledním, koho pozvu k mikrofonu, bude pan profesor Miroslav Bárta, výrazný český egyptolog a archeolog a hlavně hlavní autor téhle krásné výstavy. Prosím, pane profesore. Dobrý den všem. Já bych vás chtěl přivítat na výstavě
energie a civilizace, která je v pořadí druhou z celkem tří plánovaných výstav věnovaných různým aspektům naší civilizace. Ta třetí bude pod pracovním názvem civilizace a recyklace, doufejme, uvedena zde na kampě za 2 roky. Tato výstava má za cíl seznámit lidi s různými aspekty energie, zdrojů energie a energetiky jako takové od pradávné minulosti do současnosti a blízké budoucnosti. Je zde celkem 40 panelů a ten náš autorský tým se pokusil přiblížit srozumitelnou formou vyprávění 40 různých příběhů to, jakým způsobem jsme postupně dospívali až k současné životní úrovni, naší komplexitě a tak dál, a zároveň se zamýšlíme nad tím, co to bude znamenat v budoucnu. Ta výstava se snaží ukázat i na ten fakt, že energie a energetika nejsou záležitostí pouze vlád nebo velkých firem a korporací, ale že se bytostně dotýkají každého z nás, dotýkají se i bezpečnosti státu, jak můžeme my na vlastní oči prožívat i v posledních týdnech v rámci České republiky. A ta otázka bezpečnosti je něco, na co poukazoval již akademik Sacharov v 80. letech minulého století. Jakýkoliv stát, který není schopen si zajistit soběstačnost a kontrolu nad svými zdroji energie, se stává vazalem v područí toho, kdo mu tu energii poskytuje. A to je, myslím, jedno z velkých moment. Na závěr bych vám chtěl ještě upozornit na to, že k výstavě vznikla i výpravná doprovodná publikace, kterou tady mám, Energie a civilizace, kterou si samozřejmě můžete v budoucnu zakoupit, myslím, že jich je dostatek. A úplně na závěr mi dovolte poděkovat producentce výstavy paní Olze Menslové a paní Janě Zedníkové, bez nich by tato výstava nemohla vzniknout. Tak to byl pan profesor Miroslav Bárta, hlavní autor výstavy Energie a civilizace. Milí Pražané, ale samozřejmě i vy další návštěvníci Prahy, až se půjdete projít na kampu, nezapomeňte se zastavit a prohlédnout si také tuhle krásnou výstavu, která bude otevřena, protože je pod širým nebem, 24 hodin, 7 dní v týdnu, a to až do 27. června. Mějte se pěkně.